Dobré dopoledne, dámy a pánové, dobré dopoledne, milí posluchači. Venku navzdory té předpovědi, která vypadala tragicky, že bude velké vedro, je poměrně příjemně, ale já si přesto myslím, že nejlepší způsob, jak trávit dnešní čtvrteční dopoledne, je poslechem dvojky, anebo přijít sem do radiokafé, dát si kafe, někdo má dokonce i odvážně tady dopoledne pivo, což chválím velmi, a poslechnout si blízká setkání, u jejichž poslechu a sledování vás tady všechny vítám. Dobré dopoledne. Vzhledem k tomu, že její kariéru nastartoval dámy proměnou kravský zadek, člověk by právem předpokládal, že dnešní host bude buď zootechnik, anebo veterinářka. Nenechte se, dámy pánové, mýlit, není tomu tak, dokonce i tahle ta kuriozita vás může nasměrovat do prvních řad českého showbiznisu. Ovšem potřebujete splnit několikero podmínek. Za prvé musíte prokázat vytrvalost, a to i tentokrát, když vás po několikáté vyhodí od přijímacích zkoušek z vaší vysněné školy. Pak si myslím, že se také nemůžete červenat, když hovoříte v éteru o nejintimnějších zákoutích mezilidských vztahů. Následně se domnívám, že taky musíte všechno, co děláte, dělat s mimořádně velkým zápalem a taky musíte disponovat okouzlujícím smíchem jako můj dnešní host, moderátorka a herečka Jitka Asterová. Ahoj, Jitko. Ahoj. Řekl naprostou pravdu o mně. Jsem rád, že jsem hned v úvodu nelhal, Jitko, tebe a posluchače i diváky vlastně čekají dneska 2 hodiny s tebou na dvojce. Ano. Předpokládalo to nějaký mimořádný přípravný maraton dopoledne ráno, aby si zvládla tenhle ten krom obyčejný rozhlasový zápřah? Tak je pravda, že jsem stávala 5 hodin ráno a tak do 8 mi trvala příprava na tebe. Vyhrábla jsem to nejlepší, co mám z šatníku, jsem si vzala, jo. Povedlo se, milí posluchači, kdo to nevidíte, má nádherné zelené šaty. Make-up trval tak jako zhruba potom ty 2 hodiny, tak to byla příprava na tebe. A jinak přípravu na dnešní vysílání byl jednou jeden rok, tak ta už byla provedena včera a ta mi zabere vždycky několik hodin. Říká můj dnešní milý host, herečka a moderátorka Jitka Asterová. Jitko, já jsem přemýšlel o tom, co naše dvě existence propojuje. A kromě toho, že jsme před lety naskoušeli jedno takové představení, které jsme sehráli v drtivém počtu asi 5 repríz, tak máme taky oba společné to, že jsme v mládí oba vládli hrčivým R, které jsme bohužel odstranili. Já jsem si představoval... No jasně, Jaráčko, ale jako blázen. No neblázni, no. Ježišmarja. Jak by dnešní blízká setkání vypadala, kdybychom ty logopedické vady neodstranili, že by to bylo kouzelné? Ty jsi vzdala svého hráčkování až kvůli studiu herectví? No přesně tak to bylo. Já jsem ještě kromě hráčkování říkala špatně ř. Takže představte si... Tak to jsi měla větší sbírku než já teda měl jenom to R, no, tak bohužel to v tomhle vedeš teda, v tom případě. No a představ si, když jsem třeba šla na rande, jo, a ten kluk se mi hrozně líbil, tak já jsem... Pač byl krásný, že jo? Přesně tak. A je hrozně krásný. Tak já jsem si připravila scénář, že prostě se vyhnu všem slovům, která obsahují R a Ř. Jo, takže to bylo prostě hrozně pro mě náročný vždycky ty schůzky, protože jsem se na to hrozně styděla. No a jak vypadal ten dialog, když říkal, ahoj Jitko, tak půjdem do baru na drink, a ty říkáš, ne, do baru na drink nepůjdem, jak to opíšeš vlastně? Takže jsi byla mlčenlivá. Jsem přesně byla mlčenlivá, hrozně jsem za to styděla, a když jsem právě poprvé dělala ty zkoušky na DAMU, tak mě nevzali kvůli tomu, že mám vadu řeči. A já, jak jsem se slyšela tím vnitřním hlasem, tak mě to nepřipadalo tak hrozný. Říkala jsem si, spousta herců má vadu řeči a je to jako roztomilý. A... I jiné vady mají někteří herci, nejenom řeči. Teda. Takže dá se proplout tou profesí s různými vadami. Přesně tak. No a poslali mě na foniatrii. No a já jsem si sedla na židli a tam mě řekl doktor, počítejte do 10 a já 1, 2, 3, 4. On říkal, Ježíš Maria, co chcete studovat? A já, herectví. Pro Kristovy rány. A představ si, že já jsem mě dali do úst takovou sondu, takový drátek, já nevím, jak ses to odnaučoval ty, ale já jsem během... Pomalu. No, ale mě to trvalo asi tak jako 14 dní, 3 neděle a prostě to ř, nejdřív jsem se odstranila to ř a pak to r a prostě bylo to, byla to nádhera. Občas jsem ještě používala to své staré r, občas nové r a no, tak jako, takže to jsem odstranila snadno. Vítko, další věc, která myslím, že nás spojuje, je adresa ve Smečkách. To nejenom proto, že to je v tuto chvíli moje domovské divadlo a že tam hraje také tvoje rozkošná dcera Anička, ale ty jsi tam strávila víc než dekádu. Co se ti vybaví, nebo jaký pocit máš, když jdeš po těch schodech dolů do činoháku?
No v podstatě pořád ten stejný, jako to je takové příjemné chvění. To si neumíš představit, jako jo, jenom, že tam ale chybí... Ale chci si to představit, tak nám to přibliž, prosím. Jenom, že tam chybí, no tak, tam takhle vždycky u klavíru seděl pan Abraham, který tam jako preludoval. Libuška Šafránková, ta tam nikdy nebyla, ta baru, do baru nechodila. Pan Čepek tam prostě byl plný bar a tam se prostě po představení jako děli věci. To už se teď tolik neděje, ale ta atmosféra, jako ten vstup po těch schodech dolů, to prostě to mám vždycky mě jako bodné u srdce. Právě teď jsem strašně ráda, že tam aspoň můžu chodit na tebe, kde tam exceluješ a na svou dceru. Bylo to krásných jako přes 10 let. Já jsem tam hrála hlavně u pana Mencla v představení Bez roucha. Potom jsem tam hrála, obsluhovala jsem anglického krále, to bylo úžasné, to byl Hrabal a Václav Havel byli na premiéře, to bylo prostě fantastické. No a ve Strniskovu Lakomci, no prostě asi ještě... A v Žebrácké opeře, ano, no, samozřejmě. Tak jsme to dali dohromady celé. No, takže ano. Takže to bylo opravdu krásná léta. Já si říkám, že v jistém slova smyslu si to činoherní herectví dotáhla do absolutní dokonalosti, protože ty účinkuješ v jednom představení, aniž bys tam každý večer musela chodit. V Divadle na Jezerce. Tak co to je, prosím tě, za představení? Jak se ti podařilo? Byla jsi aspoň jednou na děkovačce po premiéře, nebo ne? Ano, právě jako premiéra byla v květnu a po několika přes 30 let jsem nedělala s Honzou Řebejkem, tak mi zavolala, jsem se těšila, že budu točit celovečerní film. Tak to sice ne, ale díky tomu, že jsem v roce 81 natočila film Kašpárek, což byl film, se kterým se Tomáš Vorel dostal na famu s Milanem Steindlerem a tam jsem opravdu mladička, tak to se jim hodilo jako materiál do představení Afterlife, což jsem samozřejmě zhlédla Rickyho Gervaiso miluju na Netflixu, takže úplně paráda, tak jsem byla takhle oslovena a jenom jsme tam udělali takové dotáčky za současnosti jako z toho, jak jsem v té nemocnici a byla jsem vlastně na premiéře. To bylo krásný jít na premiéru a už mám hotovo. Jo, že jsem tam byla vlastně předtočena. Oni byli nervózní, úplně zbytečně, že byla v klidu, tak, že, samozřejmě. Jako, jsem jenom bála, mi to neskazej, ne, ale je to skvělý představení. Melanie Steindler je tam vynikající. A jenom dodejme, že to je postava žena hlavního hrdiny, která bohužel onemocněla, zemřela. On se dívá na záznamy s ní, když ještě spolu žili. Je to tak... Přesně, tak si mě doplnil krásně. Báječný. Tohle je taková tvoje pasivní účast v divadle, ale aktivní účast zcela jistě vyžaduje představení Laskonky podle knihy Báry Nesvadbové. Já jsem zaznamenal téměř výhradně pozitivní reakce, ovšem jedna méně nadšená mě zaujala a to cituji. Dámy dělali, co mohly, ale hodinu a půl v monolozích dehonestovat muže, no s tím se moc udělat nedá. Prosím tě, Jitko, tam 90 minut dehonestujete muže, nebo co tam děláte? No tak víceméně je to my ne, ale to Bára, sveď mě to na ní, to autorka. Ne, ale nicméně na to chodili, to bylo představení, na které chodili převážně ženy a bylo pro ně určené, ale my jsme o tom mluvili s určitou nadsázkou, my jsme to tak jakoby glosovali a komentovali. A je to zajímavé, protože něco podobného jsem dělala už před lety s Dášou Bláhovou představení Monology vagíny, což s tím jsme jezdili přes 20 let po celé republice a to bylo vlastně ne něco podobného. A byly to také takové rozpravy, ale ne ani tak o mužích, jako o ženách a o tom jejich nitru, jak bych to řekl. Tak trochu jsem se bál spolu s diváky tady v Radiokafe, co padne, ano. Ale protože si dáma delikátní, tak z toho vybrusila nádherně. Když jsem zmínil vlastně nějakou negativní reakci, jak ty snášíš kritiku, myslím tuhle tu neúplně vstřícnou na tvoji práci? No v podstatě nemám to moc ráda, no. Takže jsem což proto ráda. Nikdo moc, ale dokážeš to jenom tak jako přečíst a odmrštit od sebe, anebo se tím stravuješ? Stravuju se tím velice a nejsem v té opozici. Když mi někdo říká, hele, ty jsi dneska, jako já nevím, jsi byla nějaká zvadlá tam, tak já jako nejsem to, ne, nebyla. Já se jako trošku urazím, ale pak si to jako zase beru až příliš a pro mě, a pak jsem tam zase jakoby přehnaně moc jako aktivní v té scéně, takže mě v podstatě je lepší nedávat záporné připomínky, ale pro mě je lepší spíš mě vést po tom, co dělám jako dobře a tam mě vést, tam bych to mohla dotáhnout daleko, ale to zatím nikdo nedělal. Říká dneska rozhodně nezvadlá Jitka Asterová. Jitko, ty se kromě činoherních počínů ocitla také v obsazení několika muzikálových produkcí. Mám tomu rozumět tak, že jsi kromě jiných svých talentů taky zdatná v zpěvu a tanci? To je ten okouzlující smích, o kterém jsem mluvil na začátku, který částečně zřejmě i odpovědí na moji otázku.
Ne, tak stejně tak, jak daleko jsem to dotáhla ve filmu a na divadle, tak daleko jsem toho dotáhla v muzikálu, čili ano, nejsem s tím tak jakoby úplně spokojená, ale na to, co umím, to je neuvěřitelný. Tak moje kariéra začala na Damu, v disku s kapelou Gentour. My jsme hráli muzikál Pop Festival. To bylo úplně úžasný, kde excelovala Ivana Chýlková. Tak tam jsem dostala první nabídku zpívat s jednou kapelou, takovou punkovou, protože jsem prej podobná Kim Wilde. Tak tam jim stačilo jenom, jak vypadám. Opravdu. Ten koncert se neuskutečnil nikdy, protože hodně jsme zkoušeli teda v nějakém sklepě, ale nedotáhli jsme to. Potom další nabídku jsem dostala do Starců na Chmelu, kde jsem se alternovala se skvělou zpěvačkou Ivanou Chýlkovou, kde jsem hrála tu učitelku a měla jsem zaspívat jenom Den je krásný a já jsem to zaparlandovala, protože jsem měla takovou trému. A tohle bylo skvělý. No teď jsem to zaspívala. Kafe, máš odvahu zpívat. Jako možná teďka nějaký muzikál, který by se odehrával. Tady ten by ti dodával klid a mohla bys zpívat krásně. No přesně tak, no takže to a pak dlouho nic. No a pak mi zavolali z Mamma Mia. No a dobře udělali. Já jsem jim řekla, že teda vůbec ne. Říká ozdobena skromností Jitka Sterová. A já jsem jim řekla, že prostě totálně neumím zpívat. Oni mě ani nepozvali na casting, říkali, že jim to nevadí. A ještě já jsem tam měla song, duet s Petrem Kolářem, se skvělým zpěvákem, který, to nebyl duet, to byl můj song a on tam zpíval prostě jednu větu, takže to byla hrozná ostuda. Ale je pravda, že během té písničky, jak jsem začala, tak diváci lehli smíchy jako. Opravdu, takže když mě chcete obsadit, když chcete, aby byl muzikál hodně vtipný, obsaďte mě prosím do hlavní role. Tak to mluvíme o jedné složce muzikálového umění, to znamená o zpěvu, ale pominuli jsme ten tanec. Já jsem o tom tanci mluvil schválně, protože ty vlastně s tancem máš mimořádně velké zkušenosti. Ty jsi byla obsazena do Dětské lední reví, kde jsi stvárňovala, jak už jsem v úvodu říkal, vlastně tu zadní část toho kravského těla, vemínko a tyhle ty věci. A tu přední, ne, tam byla obsazena Morávková. A řekni mi, co má Morávková a nemá Asterová, že ty hraješ vemeno a ona hlavu. No tak zaprvé, jako ti starší většinou hráli vemena, protože si s těmi hlavami mohli dělat, co chtěli. Ta hlava byla vepředu a já jsem Danu během představení mohla lechtat a tak. A to bylo krásné. My jsme opravdu měli jako rekvizity. Takže ty jsi byla zlomyslný zadek, že jo? Já jsem byla takový trošku zlomyslný zadek a bylo strašně vtipný, co se ozdívalo ze zákulisí. Protože tam vystupovali už nejenom děti, i když to byla dětská lední reví, ale už i dospělí. Třeba inženýři, doktoři. No a třeba tam bylo, pan doktor Šešina volal, kde je tady, já hledám vemeno inženýra Dušátka. Má ho tady pan doktor Kolář, takže na krku. No takže to bylo tak, takže proto já jsem byla to vemeno a já jsem kdysi Danu Morávkou dokonce trénovala. Jsem byla její trenérka krasobruslení, ano. A no, dotáhla to takhle jako až tak daleko, jako že dělala před tebe. Přede mě vlastně, ano. Ano. No ty jsi ty zkušenosti s pozadím vlastně bohatě využila taky ve své filmové praxi, protože všichni, kdo máme rádi Vesničko má středisková, dobře víme, kdo, proč, komu naboural tomu Pražákovi sloupek, že jo. A kvůli komu, že ano. Ty jsi své sportovní úspěchy glosovala s takovou lehkou nadsázkou, že jsi byla 24 ze 24, jo. Tak jakkoliv možná to je pravda. Bylo to tenkrát něco, čemu by se chtěla věnovat vášnivě z hlediska sportovního, anebo to bylo k trávení volného času, pohyb, čistá radost jenom? Tak já jsem to dělala kvůli rodičům, protože v roce 1964 naši koupili první černobílou televizi a mistrovství světa v krasobruslení vyhráli sourozenci Romanovi a Hana Mašková, tak se na mě tak podívali. A tehdy v těch 60. letech krasobruslení byl jako jeden z mála možných sportů, takže to byla jejich volba. Mě pro nadváhu tehdy nevzali na plavání a na bruslení brali každýho. Takže jakože se potápěla v tom bazénu, že tě nemohli zvednout, nebo jak jsi vypadala, prosím tě? Jsem byla dost kulaté dítě, ano. Že babič... Kdy se to proměnilo? No, já nevím, před půl rokem, nebo tak. Jsme rádi, že jsme tady už po proměně Jitky Asterové, mého dnešního hosta v Blízkých setkáních. Kdybych se dopustil takové bulvární zkratky, tak jsem si říkal, že ty jsi první krasobruslařka, která sebe sama komentovala, protože podle toho, co jsi o sobě říkala, tak když jsi jezdila, tak jsi to zároveň jako říkala u toho, co skáčeš, jaký to bylo. Byla to jenom tvoje specialita, anebo to byl nějaký obecně rozšířený jev v té době a tím jste se jako hecovali, jako
krasobruslaři. Ne, tak tohleto si mu mohu nechat patentovat. To jsem dělala opravdu jenom já. Tam se už projevil asi zřejmě nějaký můj exhibicionismus, nechci říct talent, ale prostě byla jsem, měla jsem si vyjet první výkonnostní třídu, která obsahovala aspoň, já nevím, 8 dvojitých skoků a já jsem uměla jeden. Takže já, tak já jsem vždycky najela na ten skok a udělala jsem jednoduchý a zařvala jsem, to měl být dvojitý. Jako. A jo, takže dvojitý skok. A bylo to při závodech. A fungovalo to, že ti rozhodčí říkali, bože, to byl krásný dvojitý skok, ta Asterová je tak šikovná. Ono to z dálky vypadá jako jednoduchý, ale když říká, že byl dvojitý, přece by nám nelhala. Myslím, že nefungovalo to právě, že proto jsem skončila 24. ze 24, ale zase jsem zaujala určitě v té druhé známce za ten umělecký dojem, jako tam jsem dostala opravdu trošku víc. Ty dokážeš být, myslím, mimořádně sugestivní v různých situacích. Jak už jsem říkal, tak dvakrát na Damu nepřijali, ale na potřetí ano. Ale nebylo to, myslím, jenom kvůli tomu, že by převážil dojem, že tvůj herecký talent je nespochybnitelný, ale ty jsi jim v podstatě vyhrožovala a to písní, že jo? Ano. Při těch zkouškách. Ano, já už jsem tohle to říkala mockrát na dvojce, ale já to ráda zopakuju. A my si to rádi opět poslechneme, protože to situace, která je kouzelná. Jak se dá, přátelé, dostat na divadelní fakultu Akademie muzických umění, vám řekne Jitka Asterová. Přesně tak. Bylo to na potřetí. Na poprvé to nevyšlo, víte proč. Na podruhý taky ne. No a jsem měla teda poslední šanci. No a předseda komise byl pan profesor Nedbal, který seděl takhle první řadě, víš, jak ty přijímačky jsou nepříjemný a on se opravdu tvářil hrozně, jo. Znáte ho ze seriálu Byl jednou jeden dům, on hrál vždycky takový ty přísně, a to se sně tak, a tam seděl, usínal, padala mu hlava, jo, tak no a teďko tam předvádějte tam něco vtipný, jo, jako úplně spadla hlava a říkal, podíval se do těch papíru, řekl, slečno Asterová. No tak to trochu upřímla jsem, ale. Slečno Asterová. Dělej ho. Ty to umíš líp. Vy jste tady na potřetí, že jo? A já, no, říkal, a k nám ještě něco zaspívejte. A já, za rok se vrátím, vrátím se zas. A on, no to snad ne. No a tak mě vzali. Vidíš, a zaplať pánbu, že jsme to historku řekli znova, protože se strašně zlepšila v tom Nedbalovi, že ti to jde mnohem líp, než jsem to slyšel dřív, tuhleto historku. Já mám taky za to, že to dvojí odmítnutí ti vlastně prospělo, že to bylo v podstatě požehnání, protože se dostala do mimořádně silného ročníku na Pražské Damu. Asterová, Chýlková, Holubová, Cibulková, Roden, Žilková, Vítek, to zní jako obsazení nějakého filmu, ale to jsou opravdu tvoji spolužáci společně s tebou. Co se stalo, že jste byli najednou takhle mimořádně výrazný a úspěšný ročník, což se myslím už pak neopakovalo na Damu. Rozhodně ne v mém ročníku třeba. Jistě. No třeba Veronika Žilková, Vilma Cibulková a Ivana Chýlková, ty se dostali na poprvé pro opravdu výjimečný talent. A my jsme se k tomu s Evičkou tak jakoby přišvrncli, že Evička Holubová se dostala taky na podruhý, já taky na potřetí tady, takže jsme vytvořili úplně náhodou takovou pětici, ale bylo to, no a Karel Roden, ten vlastně, tak to bylo úplný zjevení. Já se pamatuju, že v prváku, jak jsme dělali takové ty etídy s imaginárními rekvizitami, tak jsme měli. To všichni milují samozřejmě nesmírně. Ano, a já jsem to byla opravdu moc dobrá. Tak můžeme si to možná i dneska zkusit, jestli i po letech by si zvládla něco. Přesně s to imaginárním oknem třeba. To bude teď pro posluchače velice zajímavé. Ale Karel tam dělal, že vyrábí jako hrničířského kruhu. Ale pozor, on měl střední keramickou školu, takže on k tomu měl blízko, že jo? Ano, ty jsi dobrý, je to tak. Ale opravdu, my jsme tam ten kruh viděli, jako ten talent byl, ten Karel byl takovej talent, jako od prvního ročníku, jako fakticky. No tak byla to vlastně náhoda. Jitko, ty jsi zažila i léta, která nebyla až tak plodná na práci u filmu a u televize. Jak se dá naučit a přijímat to, že ta práce vlastně přichází ve vlnách, což se teda objektivně samozřejmě děje? No tak vlastně já jsem přestala mít filmové a televizní nabídky od té doby, co jsem začala být moderátorkou, takže mě se tím pádem nahrnuly zase úplně jiné, jako ty nabídky. Takže já jsem samozřejmě, mě to bylo líto, protože jednu dobu jsem opravdu na začátku těch 90. let měla docela slušně našlápnutou filmovou kariéru a pak opravdu jako nic po narození Aničky. Neříkám, že mi to jako není líto, protože si myslím, že to přijde určitě ještě. A proč se nesměješ? A... Protože to je pravda. Já bych si třeba s tebou rád zahrál ve filmu, takže jako si myslím, že to přijde ještě. No. A jako pár, nebo že bych ti hrála matku?
Myslel jsem na dceru, ale matka taky není špatný nápad úplně. Uvidíme, ne, ale... jak to trefí. Přesně, ale tím chci říct, že jako dostala jsem zase, já jsem se dostala vlastně úplně někam jinam, takže jsem se stala moderátorkou, což se vůbec jsem si neuměla představit, když mi bylo těch 30, že bych ji někdy mohla být. Jako, takže zavedlo mě to někam jinam. Takže ano, nebylo to moc plodné období, co se týče filmů, ale zase přicházely jakoby jiný věci a měla jsem dost pestrý jako svůj soukromý život, který jsem sotva stíhala. Ale to nemyslím, jak tak myslí, jak myslíš ty. Já teď téměř vůbec nemyslím. Takže jsem rozhodně nemyslel nic z toho, co ty si myslela, že myslím. V každém případě té práce je dost, jak říká můj oblíbený a i tvůj oblíbený, podle mě herecký kolega Petr Nárožný, že herec buď běží nebo leží. Takže dokud pracujeme, žijeme a budíš nám to dopřáno, teda abychom pracovali co nejdýl. Já jenom řeknu, já jsem po celou dobu tak spíš jako seděla, jo. Teď jsem, než úplně, že jsem ležela, to ne, takže já jsem byla spíš takový sedící herec. Jo, tak takový mezistupeň vlastně. Ano, přesně, řekněme. Ano. Nicméně úplně nezahálíš z hlediska filmového, já jsem se díval do české filmové databáze a tam nejnovější přírůstek u tvého jména, vidím, že se hyňáš, ale přesto to řeknu, je to miniserie O mě se neboj. Jakou úlohu ti svěřil Bisi a Richter, režisér tohoto seriálu o životě rozvádějící se matky dvou dětí? Co tam hraje, Šitko? A se vší vážností teď, prosím, ano? Bavíme se o práci, to je seriózní věc. Tak to je jako velká teda otázka pod pás, protože já jsem slíbila... Ne, to takhle nebylo myšleno, ale... Že nebudu prozrazovat, koho tam hrají. Ach tak, aha, aha. A objevím se ve velmi jako nečekané roli. Pozor, neodbíhejte, až to bude v televizi, protože není velká ta role, ale vytvářím tam takovou postavu, kterou jsem ještě nikdy nehrála. Tak to je jediné, co o tom prozradím. Já jsem se rozhodla teďko v tomto vstupu být záhadná. Tak já budu taky záhadný, nasednu na vlnu záhadnosti a vůbec vám neřeknu další otázku, kterou jsem si připravil ano. pro mého dnešního hosta, ale tak možná to teda propíchnu. Dobře, tak v každém případě sedíme v rozhlasové budově a byla by chyba se k tomu zachovat macešsky, protože samozřejmě ty si taky strávila hodně hodin u mikrofonu, naznačila si to ve chvíli, kdy ty filmové a televizní nabídky nebyly tak časté, tak se vlastně realizovala, co by moderátor v jednom soukromém rádiu a o tom jsme právě mluvili v samotném úvodu. Ne, tvůj sexy život byl mimořádně populární rozhlasovou relací, ale řekni mi, jaké to je, téměř 9 let, takřka denně, moderovat dvouhodinovou rozhlasovou relaci, to je přece mimořádný zápřah na tělo i na duši, jak se to zvládat? Já si to teď absolutně neumím představit, protože mám teďko jenom hodinku a mám to třeba jenom 10 dní v měsíci, ale vzhledem k té přípravě a tak dále, zpětně si vůbec neumím představit, jak jsem to zvládal, ale protože ta příprava zase na ten pořad, který jsem dělala, tam nebyla tak veliká, jela jsem to víceméně spontánně a byl to spíš takový jako kontakt s těmi posluchači, kteří mi volali, takže neříkám, že to bylo úplně bez přípravy, ale šlo to tak rychle. Co bylo špatné, že jsem neměla žádné dovolené. Jenom víkendy, takže já jsem vysílala třeba i na Štědrý den, takže já jsem ráda, že teď toho je ne jako šafránu, ale tak akorát a že jsem tady na dvojce. To my jsme taky rádi, že jsi tady na dvojce. Ano, je to paráda, jak zpíval Karel Zich, je to paráda si povídat s Sitkou Asterovou v blízkých setkáních. Ty jsi taky, krom jiného, jsi taky jogínka, Jitko, a yoga není typická tím, že by to byl příliš rychlý pohyb, ale ty dneska rychlost rozhodně potřebovat budeš, protože ve chvíli, kdy skončíme tady blízká setkání, tak ty budeš pelášit do studia dvojky, abys odvysílala svůj pořad Byl jednou jeden rok. No. Všichni diváci tady v Radiokafé pokývují hlavičkami, že se těší na tvůj dnešní Byl jednou jeden rok, protože bude vydýchaný a uklidněný, prosím tě, ale řekni mi, kdyby náhodou někdo tenhle ten pořad neznal, co uslyší, když si pustí tebe nebo Honzu Kovaříka právě v Byl jednou jeden rok? Tak já jsem moc ráda za prvé, že ten pořad mohu dělat, protože v tom pořadu se vzpomíná a během celé hodinky pouštíme hudbu z jednoho konkrétního roku a já dávám pomocí různých indicí, co se staly důležité věci v tom roce a co se stalo taky mně v tom roce, no a posluchači volají a já jsem s nimi na telefonu a jednak je to skvělé, že si i já osvěžím, co se v tom roce stalo a i já si sama, já tomu říkám, že si takového listu takovým albem a vzpomínám a dojímám se u toho kolikrát, jako se opravdu někdy i rozbrečím u nějaké písničky, mám dost, ne. Takže je to opravdu jako skvělé a myslím si, že to funguje, protože mám hroznou radost, že posluchači píší, svěřují se, co v tom roce dělali a typují, takže je to hrozně fajn.
Jak často pláčeš během té hodiny, co vysíláš, byl jednou jeden rok? Já jsem viděl Honzu a ten neplakal, tak je buď větší cynika, nebo má nějaké lepší roky zřejmě. Myslím, že za druhé správně. Ne, tak jako mě už poslední dobou, jak mě přes 40, tak mě rozbrečí cokoliv. Teď jsem se smál, Lidko. Peťo, u té číslovky. Tam předtím ne, ale... Ale smál jsem se jako gentleman. Ne, já již Maria vím. Ne, mě rozbrečí jako cokoliv, když je prostě něco hezkýho, hezká písnička, nebo když si vzpomenu a slyším třeba, já nevím, Žentoury z roku 90, já nevím, 5, tak prostě pláču, když si vzpomenu, co jsem dělala. No tak několikrát, někdy se mi to stane 5krát i za hodinu, že se rozbrečím. Takže to vlastně děláš hlavně kvůli sobě, aby si vzpomínala na ty léta a řekneš, jak ses tenkrát ty měla. To je skvělý pořad. No. Vzešla idea, byl jednou jeden rok zevnitř z rádia, nebo to byl třeba tvůj nápad, nebo s někým jste to dávali dohromady? Ne, to samozřejmě nebyl vůbec můj nápad. Mě oslovila Lenka Mahdalová, mě dala tuto nabídku, byl to její nápad. My jsme na ten pořad dělali i konkurzy s Lindou Finkovou a se Sandrou Pogrovou, se kterými jsem předtím měla pořad Sirény. No a nakonec to dopadlo takto, protože jsem z nich nejstarší, tak nakonec jsem to byla ta já, takže nebyl to můj nápad. A ten pořad už jako někde existuje v Británii, myslím, a i u nás v Čechách na jiném rádiu, myslím. Takže je to takový osvědčený formát, velice zábavný, moc mě to baví. Do jakého roku z hlediska historie můžete jít? Říkám si, kolik dílů tě ještě čeká? No, někdy právě se ty roky opakují, ale což je velice zajímavé, protože my se na ten rok díváme z jiného úhlu. No, abych pravdu řekla, dneska se teda strašně těším. Dneska takový rok jsme ještě neměli, dneska to bude výborné. A my můžeš sáme... aspoň naznačit, nebo my ani naznačovat nemůžeme. Dobře, dobře. Ale já jsem chtěl navnadit posluchače, aby se třeba už připravili, aby si oblékli třeba oblečení z toho roku. No, to je pravda. Ano, přesně říkám, co se v tom roce nosilo, ale ty jsi se ptal, do jakých let až jdeme, a jdeme do 70. let a možná jako budeme ještě jako klesat níž až do současnosti vlastně. Jitko, já ti moc děkuju, že jsi přijala mé pozvání do blízkých setkání. Bylo to nesmírně příjemné. Ostatně usmívající se diváci tady v Radio Café jsou toho, myslím, dokladem. Před námi je, milí posluchači, je poledne, návštěvníci Radio Café budou svědky startu prvního ročníku rozhlasového běhu Jitky Asterové, takže vy si to užijete. Posluchači to bohužel neuvidí, ale uslyší polední zprávy. No a po nich docela klidnou a vydýchanou jogínku Jitku Asterovou v jejím pořadu byl jednou jeden rok. Za návštěvu Radio Café a za vaši pozornost u rozhlasových přijímačů vám děkuje a příjemný poslech přeje Vasil Fridrich a... Jitka Asterová, já musím dodat, že takhle dobře mi už dlouho s nikým jako nebylo. Jako v roli hosta. Jsi skvělej, Vasile. Proto jsem se v závěru rozkoktal. Český rozhlas Dvojka. Rádio, které vás baví.